Čus, tak dneska další závod. Dáme si Toyota GR86 a na okruhu Zandvoort. Jak vidíte přede mnou, čekáme na Formation Lap, respektive pak bude Rolling Start a musím se dát jedno kolečko takové zahřívací. Tak jo, počkáme, až se to startne. A jo, a už pojedem. Tady Boris trošku usnul. Kvalifikovali jsme se na 8. místě, nic moc, ale vylepšil jsem to o půl sekundy, úplně jsem čuměl a stejně jsem 8. Jsou nějaké 4 desetiny jako do 3. umístění, takže je to fakt těsné. Uvidíme, jestli to zvládneme udržet anebo vylepšit po případě. Můj cíl je dneska finishnout s pozitivním iratingem, to znamená teďka jsem 8 a dostal bych 16 iratingů. Není to kdo ví kolik, ale pro dnešek by to stačilo. Jinak je tohle můj první závod na této trati, takže moc nemám zkušenosti tady s tímhle okruhem. Uvidíme, jak si s tím poradíme. Zahřejem kola pořádně. Někdo píše, jsme opatrní. Budeme opatrní. Trošku dneska bojuju s horkem venku 30 stupňů. Doufám, že mi moc nebude padat pod do očí. Snad ne. Je to hodně pomalý teda ten formation lap. Mám teda radši, když se začíná třeba v půlce okruhu a jenom si udělá půlka a pak se jede. Takhle, když je třeba úplně celý ten okruh, je to trošku zdlouhavé. Co se dá dělat? Jak tady tuto zatačku, co jsme teď projeli, ta je pro mě nejhorší. Tam jako najít ten breaking point, to je oříšek. Tak, už nám moc nezbývá. Jenom pár posledních zatáček. Půjdeme do akce. Jak pokud ještě nejdem, dejte ještě tak like a odběr. Díky moc. Máme takových 20 sekund do začátku závodu. Tak, poslední zatáčka a pak už bude rovinka. A jdeme do akce. Tak safety car každou chvíli zajede. Máme si tam jedničku. About to go green. Stay focused. Safety car bude zajíždět každou chvíli. The pace car is off. Be ready. Už pojedem každou chvilku. Green. Jedeme. Netka, typka vpravo. My jsme byli tři vedle sebe. Tady hodně brzdí typci. Stay on the left.
Tady jsme bohužel ztratili dvě pozice. Nevadí, začátek závodu, ještě zvládnem dohnat. Tak. Nesmí mi utéct ta první skupinka, jak mi utečou, tak už potom je nedoženu nikdy. Vypadá, že mám docela dobrý exit. A už jsem je trošku dohnal. Radši začnu brzdit trošku dřív. Přece ten, to tu tady trošku náročné. Ale jo, dobrý. Tady už týpek driftuje, ale zvládl to, dobře on. Tak jo, první kolo mám za sebou, bez crashů, to je hlavní. Zkusíme trošku si draftnout. Tady bude asi předjíždět. Z mu to nevyšlo, ale špatný exit má borec. A teď se mi tu vesral. Bohužel. You're gonna go inside, Nathan, you gotta hold the line there. No moc nevyšlo. Za mnou se na mě lepí další dvě auta. Ojojoj, si trošku brzo podřadil, málem jsem ztratil kontrolu. Tady borec to chtěl poslat na mě, zezadu. Naštěstí to vzdal. Pořád ještě ale cítí, jak dám ty kola zahřaté. Ten grip není ještě úplně ono. A tady má první crashe. Zkusíme, myslím, že dvě pozice jsem získal. Parada. Někdy v tom iRacingu fakt stačí jezdit čistě. Dobré lapy, každé kolo prostě je přibližně stejně rychlé a nějaké ty pozice vždycky si najdete. Tak, sedmé místo zatím. Krásný exit. Zatím žádné větší chyby z mojí strany. Nechci to tak křiknout. Tak super. Zkusíme dohnat tu skupinku před náma. Dívám se, kolik tam je. Jo, plus jedna sekunda, jedna desetina, takže kousíček je zkusíme dohnat. Tady jsem možná trošku víc přibrzdil, než jsem měl. Nevadí. Ten je hodně odvážný. Co to bylo? Jsi chtěl hrát na Maxe Verstappena. Málem se jim u mě a i sebe. Odsaď pocaď, takové divy, to fuf, ještě v také zatáčce prostě, to jako není moc safe. Tady trošku doháníme jedno auto.
Zatím docela konzistentní jízda. Řád před náma, sekunda, jedna desetina, se nic nezměnilo. A jste zlá, to rád slyším. 1.56.7 jsem měl. První 55.9. Dobrý blázen. Začíná být opravdu horko. A to bude o něco těžší to závodění. Myslím, že tahle zatáčka je pro mě ale nejhorší. Připadá mi, že ji projíždím strašně pomalu. Ale možná se mi to jenom zdá. Je, před náma Borec to neudržel. Využijem situace. Oh, paráda. Easy position. Zkusíme si udržet, jo. Paráda. Zatím šesté místo. Jen tak dál. Hlavně fokusovat. Žádné zbytečné chyby. Ten za mnou se nám je lepí, to se mi vůbec nelíbí. Ale vůbec nelíbí. Myslím, že na rovince mi bude mít. Zkusím jít defenzivně. On se brzdí trošku dřív. Bohužel, projel to rychleji, lepší exit. Nevadí. Zkusíme to příště. Ne vždycky se zadaří. Nevadí, zkusíme ho dohnat. Když máme pátý lap ze sedmi nebo z osmi. Teďka už musíme začít pušovat, no. Tyjo, ten kam jede za mnou? Kamaráde, to mi chceš předjíždět tady? Si dáš srandu. A ztratil kontrolu. A moje chyba to nebyla, že jsem nedostal kontakt. Dobrý. Vzadu máme trošku prostor na dýchání. Tak jsme sedmí zatím, no. Není to úplně super, ale 26 iratingu, jestli to dojedem, může být. Pokud se nemýlím, žádné incident pointy, což je taky velmi důležité. Podívám se, ano, 0 incident pointů, to je hodně clean zatím. Sice jsem pomalý, ale clean. Jsem to malem na trávě ztratil. Ale tohle bude určitě top split. No i když 2,6 tisíc první. Ne, je tam šestý týpek, má 5,2 tisíc i ratingu. To je fakt jako hodně už. To se nedím, že mě předjel. No, takže to bude top split. Trošku to začíná closer už. Připadá, že začínám ztrácet fokus. Trošku se rozdýchám. Utřu si pod čela. Super.
Jo, za mnou se na mě lepí, to se mi vůbec nelíbí. Začíná mě dohánět ten týpek. Nevím, jestli já jsem tak pomalý nebo ne tak rychlý. Poslední lap jsem měl 1.57.2, no, není to úplně nejrychlejší, ale není to i nejhorší. Tady mám špatný exit. Ajajaj. Mě dožene. Sakra. Myslím, že mě dojede. Ani nebudu schopný defendovat. A ten kam jede? Co to bylo? What? Bylo. Budu mu spadl internet, ale oh shit. Borec si mi dá úplně brutální overtake a pak ho někdo sejme z pitu, jak vyjíždí. Ajajaj. To se mi snad zdá. Jako je mi ho líto, ale pro mě pozice navíc, no, tak dík. Ach bože. Tak to jsem ještě neviděl teda. Sakra, to mě tak mrzí, jak se tohle někomu stane prostě, to já bych to asi Alt F4 taky vypnul, jak tady borec, manually disconnected, no to. To bylo hnusné. Nevím, jestli to udělal schválně, nebo nevím. Tak, ještě jedno kolo, se nemýlím. Bohužel nevidím přesně, kolik zbývá. Ale mělo by to být white flag. Jo, white flag. Jedno kolo nám zbývá. Myslím, že jsme P6. Jsem P6, jsem P7 pořád. Kdo mi to předjel? Předtím. Jsem teďka lehce zmatený. To je jedno, jdeme to dojet. Za mnou mi trošku dohání, ale teď to skoro ztratil, takže zase si udělám trošku gap. Tam 3 sekundy vzadu, pohoda. Zkusíme to drát teda bez incidentu. Já mám pořád nulu. Nádhera. Tak jo. Posledních pár zatáček. A trošku musel přibrzdit, abych se nedal off track. Nemám důvod nějak moc spěchat. To zajedeme safe, už tady ten konec. To už by neměl dohnat. Myslím, že to byl slušný exit. Je to tam P7 nebo P6. Uf.
Tak jo, je to tam. Tak jo, vypadá to, že jsem P7. Za mě v pohodě. Good race. Tak, pecka. Tak jo, jdem se pojet na incidenty. Doufám, že tentokrát se mi to zase nebugne. Dáme si far chase. Sunem si to takhle pěkně dolů. Tak, results. Race. Tak, zkusíme. Jo, první incident. Týpek ztratil kontrolu. Nikoho nesejmul aspoň. Pohodička. Další incident. Takový ťukaneček. Nic hrozného. Jdeme dál. To jsou zase ti dva. To vypadá. Ajajajaj. No. Tam týpek asi mohl trošku dřív přibrzdit, no. Co se dá dělat? No, tady prostě to poslal na Verstappena. Úplně zbytečný crash, stačilo začít brzdit trošku dřív. David Aragon byl trošku moc sebevědomý. A díky tomu, nebo kvůli tomu, ztratil hodně pozic. Jdeme dál. Ojojoj. A tady do něho úplně zbytečně najel ten v zeleném. Ten v tom zeleném. Byl taky hodně odvážný dive. Naštěstí teda auto zelené tady přežilo. To už mu přeju. A to je vlastně ten bílý, no. Tady mu nenechal moc prostoru. To je trošku chyba toho Volta. Jo, tady to je ta situace, kdy mi předjel borec. A ten ho úplně nesmyslně jako vytlačil. Nechápu, nerozumím tomu. Nevím. Jo, tady ten týpek, když tohle dělá, že tak bliká, tak má prostě špatný internet, jo. Sice druhý je rychlý, ale má špatný internet, takže to dáme dál. Tady chtěl týpek overtakenout, ale neměl prostě místo. No, to je ta poslední zatáčka rychlá, tam jako nevím, kde chtěl předjíždět. A tady máme konec. Tak jo, super, skvělý závod. Ještě můžeme mrknout na staty, jak to dopadlo po závodě. Tak. Vidíte, i rating plus 26. To je za mě dobrý. A safety rating plus 0,08. Což je taky super. Pokud budu mít 4 safety rating, tak automaticky mi to hodí na další licenci, ale jako teď mi stačí, že mám prostě nad 3 a jako jo. Jsem safe driver podle těch statistik. Nevím, jestli rychle jako 2000, kolik mám, 2365 i ratingu. Není to úplně kdo ví kolik. Ale jo, za mě pecka dneska. Tak jo, to bude pro dnešek všechno, díky moc, že jste se koukali. Víte, když tak prosím like a odběr, díky moc a vidíme se v dalším videu. Čus.